Nazdárek lidi, Amazon, to je Niky, Čau. 576. kapitola Bleachu a naše dojmy zní, trošku to uděláme jinak, budeme prostě říkat to, co tam bylo prostě epického. Co se ti tam na tom líbilo? Povídej. No, jestli si pamatuješ, já jsem opravdu říkal, že by mě potěšilo, kdyby tam byl meteorit. A on tam byl meteorit, takže jsem se do toho trefil. No, ale když se potom opravdu nad tím zamyslíš, tak meteorit teď Moc to opravdu nepomohlo. nevše. Nepomohlo to vůbec, protože meteorit u Naruta s Madarou, Bumpy z Fujitora, Meteor Garlic v Torikovi, sám jsi říkal Fairy Tail, že? Čilal ve fairy Přesně tak. Takže ten meteorit nakonec není tak originální, jaký člověk chtěl a nemá takový impact, jaký člověk doufal prostě, jo, To je ale strašně mrzuté, ale ty jo, fakt jako. ale Ale víš bohužel. co, jako je tam Kempači prostě rozsekne meteorit, že jo? On to zase řekne hláškou, meteorit jsem ještě nerozsekl. Jako já vím, že Přesně to má tak. být funny, ale mě to prostě nezajímá. Mě taky ne, mě to prostě spíš jako fakt štve, protože třeba Ichigo by s meteoritem neměl co udělat, podle mě, jako jo, že tam je to takový prostě na prd. No, ale třeba, co mě opravdu potěšilo, jako fakt jsem tomu No. zase rád. Ty nový, jak prostě jakmile on začal kombit a přemýšlet trošku jinak, tak prostě mi to přišlo, se mi zdálo lehce víc originální, dobře, že se tam schytal pořád, on ho řezal, on se healoval, jo, ale potom, jak tam ty nejdu, nohy a teď prostě něco novýho, tak mi to připadalo, jo, dobrý, trošku kreativní, ale pořád bych si představoval tu postavu využít prostě líp. Já nevím, spadne na něho krychla, to krychla zabije nějaký obr, jo, prostě Ty teď, hřebíkem. a počkej, vole, za kapitolu, vole, dál bude obr s krychlou, vole. To snad Vůbec by mi ne, to nevadilo, jo, prostě představoval bych si to opravdu udělat víc krát, víc crazy tu takže, postavu, jo, když vole, ty teda, řekneš abych meteorit, nejsoutěžší. on ti vyhoví a tebe to nestačí Nestačí prostě. prostě, No nestačí mi to, nicméně, meteorit, já mám jak si. největší můj zásadní problém je v tom, že mě totálně, ale totálně přijdou nesympatičtí, prostě ti antihrdinové. Ty vole, vem si Espadu, kurva, všech 10, i ti míň zajímavý, prostě my jsme jim docela fandili, vole. Tady to jsou prostě nějací úplní blázni, kteří se tam objeví, řeknou tři hlášky, chcípnou. Mně jsou ty postavy úplně ukradeny. U Espady, ty bláho, pamatuješ si Espadu, to bylo boží. Tam samozřejmě si byl tu Espadu, No. protože to teď sleduje, takže to projedu sledovat, takže jsem to prožíval s ním. Tam Ale šlo jako... hlavně o to, že Espady bylo totiž méně, podle mě. A on v té době teoreticky ještě ty charaktery rozvíjel, si to pamatuješ. Oni se opravdu už od doby Urukiyori, tak i blbý Yami tam by nadstíněný aspoň trošku. A prostě ty postavy se rozvíjely. Tady je problém v tom, že on to udělal hned, bum, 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 chtěl šokovat všechny. A teď je problém v tom, že nemáme k těm postavám ani vůbec žádnou prostě Žádnej, vůbec žádný žádný vztah. vztah a jediný důvod, jak se ti ta postava může líbit, je to, jak vypadá. Podle mě Přesně. teda. Jo? A Jako sorry, ale on tam dává takový týpky jako superstara, vole, teď nějakýho posraného teplouša Grammy, byl ještě nějaký taky úplně, já nevím, ty postavy jsou strašně jako crazy, strašně mají boží sílu, ale jsou strašně nezajímavý ty postavy, strašně. Já nepotřebuji, aby každý měl svůj životní příběh a minulost, to ne, to by bylo zdržování jak něco, ale ty postavy jsou úplně k ničemu, takový i Fullbringři ty vole mi přišli prostě lepší, fakt jako i Fullbringři mi v přišli podstatě, cool, jo. jako tady Jako tam opravdu hruza. opravdu mě třeba přijde z Espady, jestli si pamatuješ na toho Aaroniera, to, co byly ty dvě hlavy takový ty v tom, tak prostě i to bylo cool fight s Rukio, Přesně. která si, sice jako tam se bojili s tím Kaenem, jo, takhle, ale prostě opravdu mě to zaujalo víc, než tady nějaký Včko, který si prostě uvědomí díky tomu, že, ho Kenpachi, že mu Kenpachi vlastně řekne, aby se nebál. To je ten facepalm, který si říkám já teď momentálně, jo, že No, já ti úplně rozumím. Navíc, vole, on prostě vyčerpá jednou za rok s barevnou stránku na nějakého blbečka, který za dvě kapitoly umře. Tohle nepochopím. Teď už ani ten blbý Naruto teď dokáže prostě něco, co tam bude delší dobu, nebo prostě dá ty hlavní hrdiny a dáte ho vybarvit ti aspoň, aby měl představu, jak vypadá mudrc. Ne, ty vole, on ti tady vybarví týpka, který ti úplně uzatku, vole, úplně. Jako to je k čemu pravda. to I potom když má je, být ty ten vole? nejsilnější, prostě, jako Ale naprosto chápu. kraviny, kraviny. No a Jo. jako, sorry, ale i ten cliffhanger na konci, já jsem teď zapomněl jméno toho meče světla, vole. Nozarashi, nebo ne, počkej, Ano, já to najdu, já se přečtu. něco jako zjizvená bouře v Jo, překladu, Nozarashi. což jako je cool, konečně teda známe jméno, jo, všichni budou hyplí. Ten Bankai asi se neukáže, ale Jako i jo. kdyby se ukázal, už to nezachrání. U mě se to už nezachrání. Mě prostě tenhle fight už nechává úplně chladným a je mi úplně jedno, co se tam stane. Fakt jako, už mě to jedno. Nevím, jak seš na tom ty, ale mě už to nebaví, já už chci zase přepnout někam jinam. Myslíš Ani si, že kdyby se tam mě byl obr musíš s ptát, jestli jako krychlou. jak jsem na to já? Ne, No. jestli tam bude obr s krychlou, nebo obr s klatinou a bude být Zorakiho prostě, tak budu strašně šťastný, nebudeš to využít, tu power. Ale teď jasný, já se teď budu obávat tohoto, jak jsem to nastínoval. Prostě Zoraki udělá šikaj, rozpůlí meteory. On ti řekne, takže jeden meteory byl málo, jo.
Tak v tom případě já se sklonuju ještě víc a udělám, první se sklonuje a buď to mám 4, pak 8 a bude to po takhle. A budeš tam víc a víc a víc. A škempač vždycky se šikane, ty budem buch, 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 víc toho neumíš, buch, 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 víc toho neumíš. Teď mu začnou kapičky potu, protože si začne uvědomovat, že prostě už to nezvládá. Tak se probudí, udělá nějaký awakening, budeš tam 2556. Škempač si řekne, teď ti taky ukážu bankaj, bum, a najednou, puch, a bude po večku. A bankaj, ty strašně spoileruješ, ale. Strašně spoileruješ. Ne, dívej, líbilo se mi to víc než předtím, ale furtně to nezajímá. 5,5, konec, nechci se o tom bavit. Jo, 5, asi tak, 5. Ale krásně jsi to nastínila. Myslím, že hodně spoileruješ lidem, jako fakt, že jo. Jestli jo, tak se omlouvám, fakt. Ale to tak přijde. Ok, to bude od nás teda všecko z blíču, ne? Přesně tak, takže průměr a mějte se hezky a čau. Čau, čau.